Ahoj, tady Pavel Říha. Dneska chci mluvit o jedné věci, a to o problému s nízkou návštěvností. A spoustu z nás se v podnikání, zvláště když začínáme, říkáme, no jo, ale já mám problém návštěvnosti, já mám nízkou návštěvnost, já mám malou databázi. Jo, nízká návštěvnost a malá databáze, malá komunita, jsou dvě věci, o kterých si často myslíme, že jsou důvodem, proč se nám v tom online podnikání zas až tak nedaří. Ale já chci vyvrátit tenhle mýtus, protože vlastně malá návštěvnost a malá komunita, malá databáze ve skutečnosti jsou důsledkem úplně něčeho jiného. A to něco jiného je ten skutečný důvod, proč se vám v online podnikání nedaří a proč máte malou návštěvnost, malou komunitu, malou databázi. Faktem je, že abyste mohli mít obrovskou databázi, pokud se ptáte, jak to dělají ty prostě, co mají 10 000 databáze, obrovský komunity a tak, tak abyste mohli mít velkou databázi, tak potřebujete umět vlastně proměnit návštěvnost v zisk. Proměnit návštěvnost v zisk je ten úplný základ. Vy potřebujete umět, jasně, získat pozornost, ale potom jí proměnit v zisk. Protože pokud umíte svoji pozornost toho návštěvníka, těch návštěvníků, proměňovat v zisk a umíte to prostě skvěle, tak najednou návštěvnost nebo budování databáze není problém, protože si ji můžete zaplatit, můžete využít placenou reklamu nebo můžete například využít affiliate partnery a stále být v zisku a vlastně se o ten zisk rozdělit s někým, kdo tu návštěvnost má. To je vlastně ta pointa. Že v momentě, kdy vlastně váš web, váš projekt dokáže vytvořit dostatečné zisky, tak s návštěvností vůbec problém nemáte, protože pustíte jakoukoliv reklamu, samozřejmě na ideální zákazníky, protože bez problému oslovíte a seženete affiliate partnery a nabídnete jim, že se o ten zisk podělíte, ale jde to až v momentě, kdy ten zisk dokážete vytvářet. A v tom je ten háček. Tady vězí vlastně ta skutečná výzva. To znamená, otázka je, jak dosáhnout právě onoho zisku. A odpověď na to, jak dosáhnout zisku, jsou prodejní texty. Prodejní text. V podstatě nemůžete vydělat peníze jinak v online podnikání, než dobrým prodejním textem. Potažmo dobrým videem nebo dobrým webinářem, ale za takovým musí být zase dobrý prodejní skript, to znamená, že předem to máte do detailu připraven a vlastně je to úplně totožný s prodejním textem. Takže naučit se psát prodejní texty prostě není tak cool, jako řešit, jak si prostě vylepšit sociální sítě, aby vám někdo dal like, ale je to ten naprostý základ. V momentě, kdy si osvojíte tuhle tu dovednost psát prodejní texty, tak vlastně návštěvnost přestává být problém, protože přestává být problém to, že neumíte vytvořit ve vašem podnikání z návštěvnosti, z databáze zisk. A v momentě, kdy umíte vytvářet zisk, tak není problém si návštěvnost koupit. Dává tohleto smysl. A neznamená to, že musíte mít spoustu peněz na tu reklamu, vůbec ne. Jo, mimochodem, než abych nezapomněl, víc o prodejních textech, protože tohle video není přímo o prodejních textech, se dozvíte na prodejnitext.cz. Prodejnitext.cz je ta adresa, kam byste se měli podívat, protože tam mám vysílání přímo o prodejních textech jako nejcennější marketingové dovednosti vůbec. Co jsem chtěl říct, že v momentě vlastně, kdy se naučíte skrze prodejní texty vytvářet zisk, máte vyhráno, můžete si návštěvnost koupit a vůbec to neznamená, že byste museli jako utratit obrovský sumy peněz za tu návštěvnost, protože vy se zpravidla dělíte ty peníze až po tom, co je vyděláte. A to, ať už vytvoříte takzvanou zlatou bránu, to znamená, že vedete reklamu, v podstatě sbíráte e-maily a potom ji vedete na prodejní text, který vám automaticky ty peníze vydělává, a to rychlejš, než to Facebook strhává z karty, takže za vaší reklamu ve výsledku platí zákazník, vy jste na nule a máte ty kontakty a jste schopni tímhletím způsobem získat třeba 10 000 e-mailovou databázi za měsíc, za dva.
Jo, je to úplně něco jiného, úplně jiná hra najednou. Hra, která vás dostává na pole těch online milionářů. Co tam chybí vlastně v té hře je ten prodejní text, prodejnitext.cz a v momentě, kdy tady to dokážete, tak za prvý ta facebooková reklama najednou není problém platit a neplatíte ji z vlastní kapsy, ale vlastně ji platí zákazník ještě dřív, než se vám to strhne z karty a vy to pak můžete stále znovu a znovu reinvestovat, takže spoustu lidí se mě ptá jako Pavle, kolik to bude stát vytvořit si 10 000 e-mailovou databázi prostřednictvím reklamy. A já odpovídám, může to stát jako pár jednotek tisíc, pokud budete mít dobrý prodejní text, protože to je jenom na tu první investici. Představte si, že první den zaplatíte 1000 za reklamu a protože vedete na dobrý prodejní text, tak se vám vrátí 2000. A vy a spolu s tím získáte třeba 100 kontaktů do e-mailové databáze. Takže máte najednou 100 kontaktů, 1000 jste v plusu a můžete ty 2000 zase investovat do facebookové reklamy a přivedou vám dalších 200 kontaktů. A to se může dít v rámci dnů a vlastně jediné, co jste investovali do začátku, byla ta první 1000 a čas do toho, abyste se naučili psát skvělý prodejní texty. Proto jsou ty prodejní texty tak důležitý. A druhá možnost jsou samozřejmě affiliate partneři. Pokud takhle prodáváte, pokud máte prodejní text, který opravdu prokazatelně vlastně máte čísla, že dokáže vydělat peníze, tak pak není problém sehnat affiliate partnery. Často i ty velký, protože jednoduše mají čísla, dokážou si spočítat, pošlu tam tolik lidí, ale dostanu 50% provizi, vydělá mi to tolik a tolik peněz. A tam to začíná být rovněž zajímavý. Ale zase, stojí za tím prodejní text. Skvělý prodejní text je to, co vás pravděpodobně v podnikání dělí od prvního anebo dalšího milionu. Vždycky, když jsem chtěl vydělat pár dalších milionů, napsal jsem novej, skvělej prodejní text, pustil jsem na něj reklamy, pustil jsem na něj svoji databázi, pustil jsem na něj affiliate partnery a o tom to je. A ten prodejní text je právě toho všeho středobodem. Dává vám to smysl? Jestli jo, tak opravdu mrkněte na prodejnitext.cz. Mám tam pro vás připraven vysílání zdarma, kde se dozvíte víc a já se tam budu těšit. Mějte se krásně a přeju vám nádherný den tady z Tajska. Ahoj!